Ještě před pár dny to vypadalo, že sněhu se letos v Tachově snad ani nedočkáme. V minulém týdnu však zima udeřila v plné síle. Za uplynulé dny u nás nasněžilo skutečně vydatně. Místní silničáři byli v terénu v podstatě nepřetržitě. Určitě, tak je to 24 hodin, co jsme v terénu. A nejsou to teda jenom komunikace, chodníky a plochy parkovišť, ale máme rozmístěno i nějakých 40 nádob na posilování materiálů, co je u pěšin, u mostů, tato místa se musí ve většině případů udržovat ručně. Zaměstnanci západu českých komunálních služeb s nich odklízeli ale také ze schodišť, autobusových zastávek, přechodu pro chodce či popelnicových stání. V permanenci byla samozřejmě i veškerá technika. Tak své techniky máme dostatek, máme pět strojů a máme ještě prostě na ty plochy trak, parkoviš nasmouvaný traktory. V souvislosti s vozovým parkem nemůžeme nezmínit i nového pomocníka. Moderní stroj společnost Dotachova zakoupila teprve nedávno. Sněhová nadílka posledních dnů tak pro něj byla první větší zatěžkávací zkouška. V koncem roku jsme potřídili nový stroj Holder 250. My už tento stroj jeden máme, třídy 245. Je to teda nosič nástaveb a je to teda veliký Pomocník. Jeho využití je samozřejmě celoroční. V letě my máme letní údržbu, můžeme natrát zamětací nástavbu, v zimě zase zimní nástavby, radlici, jakákoliv nástavba se na to dá dát a dopravdu v dnešní době je to asi to nejnejnej. Nej, nej. Tomu odpovídá i pořizovací cena, která se jak u samotného stroje, tak u jednotlivých nástaveb pohybuje řádově v milionech korun. Co se týče průběhu letošní zimy jako takové, první výjezd mají zdejší silničáři v záznamech už z 30. listopadu. Kdy opravdu teploty byly pod bodem mrazu a co se týká třeba ulice Rokycanova nebo Chodský, tak tam nám namrzají ty mosty, lávky, takže to se ručně udržovalo. Přímo kvůli sněhu se poprvé výjíždělo hned na začátku prosince. I když pokrývka po několika dnech roztála, práce bylo i tak dost. Hned několikrát nás pěkně potrápila ledovka, která byla důvodem zhruba poloviny dosavadních výjezdů. Kdy teda, jako ty teploty jsou pod, pod bodem mrazu a prší nám, takže musíme výjíždět a naopak musíme používat více chemických prostředků a posypové soli. Právě ledovka je z hlediska údržby pro silničáře to úplně nejhorší. Přesně tak, když napadne ten sníh, tak se to spluží, prostě uklidí, posype inertním materiálem, ale ledovka tam jenom prostě zabírá, jak říkám, chemický posyp. Zimní údržba Tachova probíhá stejně jako v minulosti podle přesně stanoveného plánu. Jedná se cirka o 140 kilometrů místních komunikací, necelých 29 km chodníků a plocha parkovišť dělá 16 000 metrů čtverečních. O takzvané průtahové komunikace, které tachovem vedou, se stará zpráva a udržba silnic stříbro spadající pod plzeňský kraj.